Co to je za budovu? Viděli jste to už někdy v Minecraftu? Koukejte, jak to stráží. Nemá málo. Lidi! Pigmen na kuřeti! To je úplně strašně malinkatá šance, lidi. Ono to je prostě ve vzduchu. Čau lidi, to je nové video a dneska to je pokračování včerejšího videa, kde jsem se pokoušel dohrát Minecraft na nastavení Only Floating Islands, neboli pouze létající ostrovy. Je to opravdu hard nastavení, jak už jste mohli vidět v prvním videu. Kdo ho neviděl, tak vám tady někde vyskočí okýnko, stačí na to kliknout a budete mít i v popisku videa link. Tak si to určitě puste, jestli jste ho neviděli. A v tomhle díle se to už pokusím konečně dohrát. První díl byl hodně zajímavý. Takže určitě koukněte. Takže už nebudu zdržovat, dejte like, odběr, sdílejte tohle video mezi své kamarády. Taky na tomhle profilu probíhá vánoční soutěž, odkaz máte v popisku, jsou tam hodně luxusní ceny. A já už nebudu zdržovat, užijte si videjko. Bum, krása lidi. Teď mám uloženou postel a víte, co já pro ně udělám? Já si takhle schovám věci do čestky. Vezmu se tady stejně ještě pro nějaký dřevo, jak to vypadá. Já si to hodím tady na zem a jen se půjdu rychle kouknout do toho hantru, jestli to není třeba někde nad lávou nebo tak, abych věděl, jak na tom jsem. No, wow, jako je to dobrý place celkem. Lidi, si děláte srandu, ne? Tady jsou hned věže. Ne, no mě může zabít, jako mě to jedno, kámo, jestli mě zabiješ. Ale tady jsou hned nice, ty budou někde hned blazové, paráda. Pak ještě najít ten droči, koukejte. Já ho zhodím do lávy jako, co zkouší, ne? Kauborče. Máš za to, že jsem provokoval, ty jo. A já skočím za ním a bum. Teď by se mi rozbila třeba ta postel, to by byl fail, co? Ale já jsem tomu věřil. Vezmu si věci. Jestli skočím ještě natěžit nějaký dřevo. Hodím si vypálit rychle irony. Kolik budu mít těch ironů? Možná si skočím ještě nějaký natěžit. Já si hlavně teď udělám lidi ironovou sekeru, abych měl dost dřeva. A půjdu si natěžit zase ještě nějaký iron, abych měl full iron brnění. Toho mýho luxusního chestplate si budu muset vzdát. A kde tady jsou irony? Prosím, ať nemusím chodit nikam moc daleko. Yes, tady jsou. Ne. Tohle se mi nelíbí. No pojďte, bojo. Pojďte, já jsem vám vůbec nemám problém, kluci. Ještě jeden, no pojď. Ne, já jsem mluvil celkem. Wow, jestli tady někde creeper, tak je se mnou amen, lidi. Ne, další. Mám jídlo, mám, paráda. Půjdu si tady tyhle irony. Já nechci hlavně spadnout, jo. Jako předtím, to byl takovej fail. A ještě zbytečný úplně. Já jsem se vůbec nerozhlížel a málem mě to stálo všechny věci. Tady bylo hodně těch ironů, tady bylo 6, což vidím asi poprvé. Vždycky se byly jenom 3 nebo 4. Mě úplně štvalo. A tady je creeper, kolik jich tady je zase. Kolik jich tady je, jako lidi a ty irony potřebuju, ale ne tolik, abych s nima tady bojoval, to půjdu spíš někam jinam. Pak půjdu radši někam jinam, než abych tady s nima fightil. Natěžím si dřevo. Tak beru hezky všechno dřívo. A jdu někam pro irony, no, ale kam? To by mě zajímalo. Ale vůbec netuším, lidi. Lidi je hrozně moc těch creeperů. Ním asi fakt nemá cenu zahrávat lidi. Oni pak vybouchnou a tady je taky hodně, to jo. Wow. Zdálo se mi to, nebo byly tady irony. Celkem daleko, ale asi jo, půjdu tam. No, typa aspoň bezpečně. Wow, ne, tak on kdyby šel za mnou, zhodil by mě, že jsem zase byl málem mrtvej, kdybych ho neslyšel, ještě že mám zaplý zvuky. Hup, tohle byl fail, to jste neviděli lidi. Enderman, irony beru, 2, zase 2, tady jsou irony, ale tu dělám asi tak lidi, že, tyjo, tak tady ne, tady se mi to nelíbí, tady se mi to, ne, tak tady se mi to vůbec nelíbí, ale vůbec, tady se mi to fakt lidi, já jsem tady docela ve velkém nebezpečí. Já mám ale šílený nápady, to nikdy nedopadá dobře, to chci vzít a zastavit to tady, tady kolem mě nějak přemnožili, nestvůry jedny, co udělat, jak to mám udělat, lidi, nebudu kopat prostě nad sebe. Tady další iron, na co mi ho podaří vzít. Doufám, že nespadne dolů, jinak pro ně nejdu. Ne! Rip iron, pro tebe fakt nejdu, bych přišel o život nejspíš. Máme 12 ironů, by mělo stačit, si myslím. Jak ty vesnice úplně levitují ve vzduchu, lidi. Wow, tam by mohly být čestky, ale nebudu to fakt riskovat. Já už vidím, že bych spadl dolů. Kolik je tady ironu? 5. Máme nějaký iron tady, nějaký jo, jeden ingot, paráda. Dá se vypalovat to zlato. Jestli stejně budu muset udělat zlatý boty, lidi. Že si udělám zlatý boty, chestplate, ironovej a helmu. To tak vyjde, no. Vezmu si tuhle tu zlatou lopatku a půjdu si natěžit hlínu, když to tam moc nenatěžím, jak to vypadá. Kolik to máme? 40 bloků lidi, ta byla fakt na nic. Začíná se stmívat, ale ještě nemůžu spát. Já nemám meč, že? Yes, mám. Teď budu potřebovat nějaké irony do zásoby, ale to mám jako. Mi bude stačit. Tohle máme taky dost. Dělám si lopatku, natěžím se ještě víc hlíny, abych měl nějaký bloky do toho netru. Prvně se půjdu vyspat, protože už se stmívá. Furt nemůžu. Ježiši slunko, už zapadni. Rychle dolů. Já už jsem totiž hrozně unavený. Nedělám si srandu lidi, ale prostě si nechci zahrávat s těma zombíkama, však znáte to. Teď z tohle pohledu jsem se ještě spát snad nikdy neviděl. Tak, dobré ráno. Máme 8 goldů. To není moc. Myslím, že mám všechno potřebný. Udělám ještě torčky, kdyby se hodily. Vezmu si štít, ten budu potřebovat určitě. A je na čase jít do netru. Získat nějaký blazovský tyčky. No a jakým to bylo směrem? To bylo tady. Wow, ale jak se tam dostanem? Tady to budu muset přebrodit lidi. Poslouchejte, jestli neslyšíte gasta. Jestli slyšíte gasta, tak je se mnou konec. Wow, teď mě úplně buší srdce. Každým blokem blíž. Nice. Wow, už mám pár bloků a jsme v bezpečí lidi. Pár bloků. 1, 2, 3. Wow, ne. Stav. Wow, OK. Nice, a my jsme v bezpečí. Ne, Blaze, to se mi nelíbí. Oh, měla dobrý damage.
Už po mě střílí. Teď musíme ještě zjistit, kde je spavner. Lidi, tak tohle, to je úplně geniální. Tady jsou endermeni a tam je hned spavner. Tak to je úplná paráda. To je hodně velká pecka. To jsem fakt nečekal, tyjo. No, tyjo, jsme vevnitř. A teď kde je ten spavner jako. Skeleton normálně, už jsem se bál, že je to Witcher skeleton, lidi. Já nemám vůbec rád Witcher skeletony. Oni jsou hrozně děsivý, mně přijde. Přijde vám taky? Na skvěl, napiš mi to dolů do komentářů. No, já ho tady znova obejdu, já se s ním nechci zahrávat. Vůbec s ním nechci mít nic společného. Tady by mohl být ten spavner, ne někde. Co myslíte? Wow, co to tam je? Není tady spavner? Ne, to byl glowstone. Tady to nebude. Wow, ale to je nějak moc té lávy, to se mi nelíbí. Odkud jsem přišel? Nice. Tohle beru. Já potřebuji najít ještě ten spavner. Kde je pro boha ten spavner? Kde jako pro boha je? Tady konec? Nebo není? Není. Wow, ty jsem už byl. Tady ten skeleton, nebo to bylo jinde? Tady jsem už byl, lidi. Já jsem se tady úplně ztratil. Lidi, já vůbec nevím, kam mám jít. O, to pokračuje tady. Bych se ani nevšiml, tyjo, že to tady pokračuje. Já nechci, aby mi to dal damage hlavně. Tak. Asi půjdu tady dolů. Nice, jsme v bezpečí. A cítím, že tady bude někde spavner, lidi. Cítím. Další čestka. Co v ní bude? Úplně na nic věce. Wow, magma, tam nic. Pak se budeme podívat tady dolů. Či je tady? Tady to někde musí být už, lidi, já to cítím. Já to cítím v kostech. Tady všude láva. Yes, tam je blaze spavner. Potřebuji zastavit tu lávu, lidi. On je zadělaný. Tohle je úplně mega dobrý spaven, lidi. Tyjo, nám to úplně dneska skvěle vychází. Nice, on je zadělaný. Takže to tady uděláme jenom takhle. Tak, myslím, že by na mě neměli moc týt, ne? Pro jistotu. Tady zadělám, aby po mě nějak nestříleli, a to ani není možný. No pojďte. Pojďte fightit, kluci. Já se tady takhle výkopu a jdu killit blaze. Jeden dole. Je z něj tyčka, ale nemůžu vzít. Ne. Je potřebuji vzít. Yes, mám jí. Pecka. Wow, no pojďte bojovat. Jestli vemu radši tu. Wow, ale ne. Tohle se mi nelíbí zase. Tady zastavím a vyhýluju se v klidu, protože nechci to uspěchat zbytečně. Teď si udělám takový bezpečnostní okýnko, ale lidi, radši si to ještě zadělám tady, kdyby někdo přišel. Přece jenom jsem v netru a nechci to fakt podcenit. Nějaký Witcher skeleton je po mně. To fakt nechci podcenit, jako. Za pár bloků hlíny přece nic nedám. Jeden dole, další dole. Z něj je tam tyčka, lidi. Je potřebuji vzít, než se spálí. Ne. No dobrý, tohle ještě není problém, ale. Nice, máme další tyčku. Tohle nepadla tyčka. Ne. Já se jdu zastavět, mám low životy. Wow, kolik se jich jako naspavnovalo. Kluci, vy jste nějaký nebez... Oh. Yes, další tyčka. No pojď, yes, pojď. Ještě jeden hit. Ne, já teď umřu. Ne, mám bloky, nice, no naštěstí ty jo, vím jak se tam dostat, lidi, tak tohle byl dobrý fail, no, jsem celkem naštvaný. Snad se mi ty věci nespálí, ne, wow, tady, mě by ty věci neměly jako moc zapálit, přece neměly jak, a jak jsem se dostal dovnitř, kurma jsem se dostal dovnitř, to nechci kopat rukou, lidi, přece někde tady jsem musel jít, ne, proboha, měl jsem si vzít krumpáč, tady jsem někde šel, jest, tady se dá jít, no, zastavovat lávu dřevem, to není moc dobrý nápad, to určitě po mně nekopírujte, ale když nemáte co dělat, lidi, tak co vám zbývá, že jo? Povinně nezabili teď, jak ty budu procházet, jo. Wow, ne, to bylo tady, že jo. Yes, paráda. Já si dám rychle tohle golden apple. Povinně znova nezabili. Mám kuře, yes, pecka. Kolik máme tyčí? 4. No, ještě budem potřebovat. Já si jich radši vždycky beru víc, než míň, víte. Pojď sem, pojď ke mně. Yes, tyčka, potřebuji vzít. Co to bylo? Wow, on se dostal přes to? Jak se jako dostal přes to? Tak to nechápu, jak se tam mohl dostat. Kudma se tam jako mohl dostat? Tak tohle ne. Kudma přece nemohl. To je divný, lidi. A ještě si zabiju tak 2 a utíkám pryč. Udělám to trošku akčnější. Easy. Kde jsou jako blazové? Předtím jste mě tady zabíjeli jak největší bossové. Ty si mě bojíte. Wow, lidi, kde jsou? Ne, oho, ono je to spavné za to totiž. Žádná tyčka, pecka. Zase žádná. To si děláte srandu. Ty jsem zabil 4 a nepadla mě z nich prostě tyč. To není možný. No pojď. Ne, tak tohle není normální. Mě zase nepadla, lidi. Další. Nice, 3 blazové, hned 3. Au. Ne, takhle se mi nelíbí. Wow, tady je nějak hrozně moc teď lidi. Mně už dochází jídlo. Ne, oni to nespálili to. Už jsem se bál, že to spálili. Tady je teď zase hrozně moc. Musím jíst tady to zombičí maso. Já zabiju ještě jednoho a už jdu pryč. Nebudu to zbytečně přehánět. Ne, wow, já si umřu lidi. Já umřu, že jo. Nebo ne? Paráda, neumřel jsem. A musím se vyhýlovat. Ještě vezmu jednu tyč a jdu odsaď pryč lidi. Ne. Ne, já zase umřu. Ne, snad se nespálilo nic, co jsem potřeboval lidi. Ježiš, já tam musím jít znova. Beru jídlo a jdu znova do netru. Fakt doufám, že už teď naposled jako. Ne, kámo, nechoď po mě, prosím. On jde po mě, že jo? Wow, lidi, on jde hned za mnou. Rychle, utíkám, skáču dolů. Wow, to jsem dopadl fakt celkem špatně. Kudma jsem šel. Tady. Rychle. Já už chci jít. Ježiš, Witcher skeleton, lidi. Witcher skeleton. Wow. Ne! Witcher, on jde za mnou. On jde furt za mnou. Já musím utéct pryč. Už za mnou nejde. Paráda. Kudma jsem to šel. Já zase nepamatuju, kudma jsem šel. O můj bože. Tady, yes, máme to. Ne, jak se tam mám do. Yes, vezmu tady tohle. Ještě, že tady tenhle písek
zbytek duší lidí, jinak by se tam měli jak dostat. Fakt nebezpečný tady. Už chci jít odsaď hned pryč. Už se nechci tady v tom netru zdržovat ani minutu. Musím tady rozkopat. Yes, nezhořelo. No, zhořely nám boty. Zhořely nám boty. Ještě, že nám nezhořelo tohle lidi, to bych se asi zbláznil. Nemám tak málo životu zase, ale já se najím. Výluju se. Musím je zabít lidi. Wow, to jsem. Ne, ne, yes, no pojď. Ne. Wow, lidi, oni dávají hrozně velký damage. Nemáme tyč, my nemáme tyč. Ježiši Kriste. Já už tu tyč potřebuju, ať už můžu jít pryč, už s nima nechci být. Mně se tady vůbec nelíbí. No pojď sem. Pojď tady za mnou. Wow, tady zůstaň. Zase žádná tyč. Ne, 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 ne. Wow, já utíkám pryč. Musím se zase vyhýlovat. Ne, hlavně ať nezhořím. Pecka. A já jsem přišel. Ne, nepřišel jsem o štít. Ještě že tak. Mně už dochází jídlo lidi, takže já teď prostě musím získat tu tyčku a už potřebuji jít pryč. Co nejdřív. Wow, já jsem jednou zabil. Tam tyč. Myslíš, že tam ta tyč nebo není? Není, není. Ježiši, já nechci hlavně zase umřít. Wow, yes, jeden dole, já nevím kde. Ne, yes, tyč, utíkám pryč, já už utíkám pryč. Utíkám odsaď, hned pryč. A hlavně nesmím umřít po cestě. Snad to zvládnu, no. Kam teď? Wow, lidi, odsaď jsem nepřišel, že? Když by tady bylo nějaký jídlo, prosím, ať je tady jídlo. No, můžeme si udělat boty, lidi. Takže po nás nepůjdou pígli ani. Ještě že tak, já už jsem se bál, tyjo, protože je velká šance, že se nám podaří už teď utíct. Já to půjdu schovat rychle do čestky a pak se vrátím a půjdu zabít endermeny. To je hned u portálu. Koukali jsme se do téhle čestky. Tady nic není. Ty odkud jsme přišli? Tady rovně lidi. Není tady vzadu něco, třeba nějaká čestka s jídlem. Tak tady jsme už byli. Musíme jít nahoru. Já slyším gasta, to se mi nelíbí. Ale tady jsou houby. Nejsou tady někde i hnědý houby lidi. Myslím, že by mohli, ale kde? A ten gast? Yes, yes, máme jídlo. Paráda, máme jídlo. Pecka. Wow. Odkud jsme přišli, ani nevím. Jestli udělám to jídlo, protože mám hrozný hladík. Hezky dvě polívky. Ty mě nasytí hodně. Konečně budu mít zase srdíčka. Ale kam teď? Tady nahoru. Je tady, tady odsaď jsme přišli. Jo, tady odsaď. Wow, lava. To bylo ofous. Jsou tam houby? Myslím, že jo. Že si pustí další houby. Ale tady nejsou hnědý. Tady nejsou hnědý houby. Jak to, že tady nejsou žádný hnědý? Já potřebuji jednu pitomou hnědou houbu. Vezmu si goldy. Teď půjdu spíš do base, do bezpečí, si pro jídlo. Hezkých postýlce. Chovat si věci. Jestli nevidím tady někde jídlo lidi, to mě hrozně pomohlo. A tady fakt nikde nic není. Prostě není normální. Hlavně mě teď nesestřelí gast. Kdyby s tím lepším spadl do lávy, tak bych to asi vzdal. Já doufám, že se to nestane. Tady doleva. Hop. Nice. Už jsme v bezpečí lidi, posledních pár metrů. Pojď domů, no, pojď domů, rychle, už chci být v bezpečí doma. Yes, jsme doma. Tohle si schovám hezky do bezpečí. A musím získat nějaký jídlo lidi a budu muset zabít ty prasátka. Je mi to líto kluci, ale nic jiného tady na jídlo není. Fakt promiňte, bych vás nejradši nechal žít, ale prostě potřebuji jídlo. Mrzí mě to, borci. Promiňte, kluci, mě vás tak líto. Jste moji dobří kámoši, ale já potřebuji jídlo. Tebe taky zabiju slepíčko. Jsou tady ještě nějaký zvířata? Asi ne, tyjo. Začíná se smívat, takže já jdu rychle spát. Hodím si píst maso a jdu rychle do postele, protože nechci bojovat teď s mobama. By nemuselo dopadnout vůbec dobře. Tak jdeme si lehnout. Já si vycraftím meč, protože ten budu na endermeny potřebovat. A udělám si krumpač, protože mám úplně zničený. Dám se tady takhle hezky nad to, abych to viděl. Vyházím bordel, vezmu si maso, najím se, doplním životy, protože lidi, já už jsem byl úplně megalou, takže to tady musím projít, jestli tady není někde nějaký další maso. Zabiju tady slepičku, pavouka zabiju, budu potřebovat, na luk potřebuju vlákna, zabil to pavouka, no nezabil, jak to, že ho nezabil, já jsem tady vyhubil všechny prasátka lidi, já jsem prasátko a vyhubil jsem všechny prasátka, promiň to kluci, já prostě taky potřebuju něco jíst, musíte to pochopit. A lidi, je na čase se vydat do netru a získat ender oči. Kde to bylo? Ono to bylo někde u mě, ale už nepamatuju. Kde? Lidi, kde to bylo? Wow, gast! Nebylo to někde tady, u té basky? Yes, jo, tam to je. A jdu hantit endermeny. Počkat, ne, není to Witcher. Ne, to je Witcher. Čau kámo, s tebou si nechci fakt zahrávat. Od tebe rychle pryč. Ale tady máme prvního endra, mana. První enderman. Kde je? Kam zmizel? No pojď bojovat. Ne, jsem úplně low. Wow, ne! Lidi! Wow, máme oko, pecka, ale jsme rychle vyhýlovat a to hodně rychle. Wow, mě zbylo půl srdíčka, ale to je nějaký divný, tady je to nějaký hodně divný, moc nevím, jak to mám chápat. Myslím, že to tady pokračuje, to je hodně podivný. Enderman, další Enderman, oni se tady spavnujou, což je dobrý, takže já bych v podstatě mohl zůstat tady asi. Kde je, já to tak nesnáším, ne. Yes, další oko. A zase půl srdíčka lidi. Wow. Tak tohle to je pěkně náročný na psychiku. Jestli udělám polívky. Yes, máme plný životy. Tak pojď, kde je? Za mnou? Ne. Wow. Kde je? Wow. No pojď. Yes, bez oka. Já si natěžím jestli nějaký zlato. Zkusím to s nima vyobchodovat. Nice, beru. Kolik nám to dát, jo? A, tak to je dost. 13 ingotů. Máme tady někoho, kdo vyměňuje. Wow, gast. Tak s ním si zahrávat fakt nechci. To je ten stejný gast. Si dívejte na můj skill. Boom.
Bum, bum. Yes, pecka lidi. Ty nube jeden, Gaste, vůbec nevíš, s kým si zahráváš. Enderman, Enderman. Kde je? Hlavně tě nezhodí, jo. Jinak mi to asi jedno. Teď jsou dva, nice, ne. Nemám málo. Lidi! No, tak já tam běžím zpátky. Wow. On je na kuřeti, lidi. To je strašně malá šance, že se tohle spavne. On je prostě na kuřeti. On prostě jezdí na kuřeti. Pigman na kuřeti. To je úplně strašně malinkatá šance, lidi. A nám se to stalo. No ale jdu pokračovat. Tady. Nice. Máme všechno? Máme oči? On chce zase dostat lidi. Bum. Oni jsou tak lehcí. Tady je Enderman. Máme Endermana. Ale ještě předtím budu tady sem. Uvidíme, co nám nabídne. Já chci oči. No, šípy, ty se budou hodit. Nice, oko, pecka, oči, nice, máme 7 očí, lidi. 2000 years later. Ne, lidi, už máme 15 očí, ještě jsem chtěl zabít do posledního Endermana a už jsem se chtěl vydat do Endu, ale on mě zkazil plány. Já věřím, že to na mě počká, já se to s ním vyřídím, protože mě žádný Enderman zabíjet nebude. Já si potřebuji vzít věce, tady, nice, kde je ten Enderman, kde je, pojď. Z ní taky nepadlo oko, ježiš, tady je schovaný, za hlínou. Ne, nám z ní nepadlo oko. Tak a teď počkám ještě na dalšího. Nebo víte co, lidi? Já to risknu s těma 15. Teď se vrátím rychle k portálu. Nebo teď tady další. Oh, tady jsou hned 4. Wow, wow, tak tohle nebyl dobrý nápad. To nebyl vůbec dobrý nápad. Tohle nebyl dobrý nápad, lidi, já nevím, co mám dělat. Wow. Ne, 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 oni mě rozbili krumpáč. Ne! Wow, hlavně pozor, ať mě to nedá velký damage. Já to s ním vyřídím, zničil mi štít. A to já mu tolerovat fakt nebudu. Nice. Ne, ne, doufám, že se vrátí. Neříkejte mi, že jsem ho zhodil do lávy. Je tady někde, slyším. Tady je. Wow. Ne! Ne, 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 já jsem zhodil do lávy. Tam je jeden. Wow, ne, on jde za mnou, on jde za mnou. On jde po mně, on jde po mně. Ne, kde, kde, kde? Yes, máme 16 perel. A jdu rychle pryč, já jdu rychle pryč, lidi. Já už si nechci být ani minutu. Wow, utíkej, utíkej. Už jenom pár metrů. Yes, máme to, lidi, paráda. Já se tady schovám ty věci do čestky. Teď je na čase prostě objevit end. Já si vezmu oči, ty budu potřebovat. Mám hodně šípů, ale ještě si udělám luk. A já nemám vůbec žádný železo. Já jsem přišel o krumpáč. Já si musím natěžit rychle železo. Ježiši, lidi. Ještě jsem to měl tady v té bedni, jinak bych se asi zbláznil. Jestli budu natěžit nějaký dřevo, já jsem fakt blázen, lidi. Já jsem se vůbec nesoustředil, já jsem dělal takovou hloupost. A naše cesta do Endu může započít. Tak naschval. Jakým směrem je první oko? Tam, OK. Ježiši, první oko a hned prasklo. Paráda. Já to radši nebudu pouštět, když budem někde na okraji ostrova, protože ono by to mohlo spadnout dolů mimo svět a to fakt nechci riskovat. To mi hodně prasat, lidi. Tady jsou irony. Takže já to vezmu tady takhle, aby jsme si po cestě ještě získali věci. Natěžím si ty irony. Tak, vyspal jsem se. Zajdu si pro další irony. Tady je hodně lidí. Budeme mít hezky full iron, protože já tam nechci jít s žádnou blbou výbavou. Jest, to nám už bude stačit, paráda. Zdělám ještě jednu pec, ať to máme rychlejc. A zatím, co ona bude pec, tak si tady natěžím nějakou hlínu, protože. Že uvidíme, kolik budu potřebovat bloku. Já si myslím, že fakt hodně. Nedokážu to vůbec odhadnout, jak to bude daleko. Ale musím si dávat pozor, abych když to budu posílat, tak aby to náhodou nespadlo mimo svět. To by bylo hodně naštvané. A jakým směrem? Kam? Kam to jde? Tady. Wow, co to je za budovu? Viděli jste to už někdy v Minecraftu? Co to je? To vypadá jako nějaký maják. Lidi, to vidím poprvé. Já se chci podívat do té budovy, jako. Mě zajímá, co to je. Já jsem to nikdy v Minecraftu neviděl. Myslíte, že to je nějaká speciální budova, co je jenom tady v tomhle vzácném světě? To je už tady. Wow, koukejte, jak to stráží. Co to je za budovu? Lidi, co to je? Myslíte, že si mě všimnu, když půjdu takhle vrchem? Já si nejsem jistý, jestli se mi tam chce úplně jít, jako. Oh. Tady jsou Battle of Enchantings. To jsem jako tak riskoval kvůli pár blokům dřeva. No, pojďme to trošku prozkoumat dál. Wow. Ne, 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 ne. A já utíkám pryč, lidi. Já s nima nechci mít problémy. Ale myslím, že jsem první, tyjo, kdo tohle vůbec natočil. Já jsem tohle snad nikdy neviděl. A já zkusím poslat další oko. Uvidíme, kam nás navede. Ještě se předtím najím. Wow, OK. Lidi, lidi, máme to. Ono to je prostě ve vzduchu. Teď budu trošku riskovat, ale mě nic jiného nezbývá, lidi. Když se tady takhle pošlu vodu, tady máme pavučiny. Mě další knihovna. Tak takovýhle stronghold, to je hrozně velká vzácnost ve vzduchu. Ty typa fakt mega zvláštně. No já už to nebudu víc prozkoumávat a jdu do portál místnosti. Ale ještě předtím si musím vzít tady tohle. Kvůli tomu jsem sem hlavně šel, abych si vzal tu pavučinu. A už jsme skoro nad strongholdem, lidi. Jsme skoro nad portál místností. A jdeme na to, lidi. Pošlu si tady vodu. Yes, paráda. Jsme tady. Wow, wow. OK, udělám tohle hned, že to tady zastavím. Wow, ne, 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 to musím rychle vykopat a aktivuju portál. Ne, ne, ne,
Jo, lidi, tohle bylo tak těsný. Ne, oni jsou tady všude. Chtěl jsem to udělat napínavý, ale na to není čas. Uložím si tady postel a jdu tam. Velký moment pro lidstvo Minecraftu. Nice, jsme někde na ostrově a jdeme to ničit, lidi. Wow, tak tohle bylo hodně misklik. Jeden dole. Yes, mám tady ty věci, paráda. Nice, druhý dole, já to vezmu vodou, tady to vezmu vodou. Ne, ne! Ježiši, kam mě to jako odhodil? Já vůbec nevím, kam mě odhodil, kde jsou pro boha moje věci? Jest tady, paráda. Rychle si je vezmu, než mi to čornete v Endermeni jedni, jsou moje věci. Už tam budem. Nice. Teď. Yes, pecka. No to nevím, jestli dám teď. Nice. Zkusím to takhle. Nice. Paráda. No jedem. Kde to je? Ne. Mám to. Nice. Už jenom jedna. Lidi, my to dáme. My zabijeme draka ve světě, kde je jenom... Ježiši, takovýhle fail. My dokážeme zabít draka ve světě, kde je jenom obří lítající svět. Já věřím, že to už zvládnem. Ne. Ježiši. Chystá se na přistání. Tady. OK. Bum. Wow. Yes. Dáme mu hity, lidi. Pojď, draku. Nice, vzali jsme půlku, za nám vydrží meč, jinak budu muset zabít krumpáčem a to fakt nechci. No pojď draku, pojď. Kolik má? Nice. Ne! OK, tak až to další. Nice, přistává, drak přistává. No pojď. Jo, nevidím a dáváme mu hity. Lidi. Ne! Už je hodně low. Další přistání je náš. Přistává! Drak už přistává. Kde má hlavu? Yes! Lidi, já ho zabiju tou lahvičkou! Ne! Já jsem ho chtěl zabít tou mega vzácnou lahvičkou. Ne! Jo! Ne! Ať už je přistát. A my ho zabijem. Ne. Yes, můj skill se ukázal. No pojď. Ne! Lidi! O můj bože, máme půlku srdíčka. Přistává. Kde je? Nice! Zabili jsme ho, my jsme ho zabili lahvičkou. Lidi, zabili jsme Ender Draka lahvičkou, XP lahvičkou. Dohráli jsme Minecraft ve světě, kde prostě je plno lítejících ostrovů, kde není pevná zem. My jsme to dokázali, lidi. Yes! Takže jestli se vám video líbilo, tak mi dejte like, odběr, můžete to sdílet mezi své kamarády, aby viděli tady tenhle čin, co se jenom tak nevidí, že někdo dohraje Minecraft ve světě, kde jsou jenom lítející ostrovy a není tam v podstatě žádná pevná zem. A k tomu jsme našli strašně vzácnou budovu, kterou strážili vesničani s kušema a byly tam XP lahvičky. Tak mi dejte like, odběr, sdílejte to mezi své kamarády a se budíš do dalšího videa. Takže zatím čus!